Slovo. Svoboda. Lidé si budují jeskyňky, v kterých chtějí přežít. Já tuhle iluzi nezdílím. To mám společné s undergroundem. Tím nestačí být vlastníky věcí. Jsou nám blízcí vůlí vyslovit to, co člověk vyslovit musí. Než by promluvil jinak, je lepší mlčet. Oni žijí ve společenství, ale každý je jiný. Každý je samostatnou osobností. Spojuje je potřeba složitějšího, nekonzumního, nezprostředkovaného, nepřežvíkaného poznání. Ty říkám, jestli to nakonec není dobře, že jsme neměli děti. Náš život byl hodně pohnutý a jestli by děti netrpěly. Je mi smutno. Je mi smutno vůbec ze všeho, co se tady děje. Mám pocit, že Vašek sedí za mě. Slova. Svoboda. Já a ty.